Mám někoho, kdo se vám bude určitě líbit. Měli byste se tam podívat, jestli se nechce něčeho zbavit. Jdeme na věc. Fajn, nezlobte. Táhnout se přes půl Ameriky a najít jen vetež, to zamrzí. Vidíš něco, Franky? Ne. Naštěstí se vždycky najde nějaká stodola, která stojí za to. Za domem má spoustu budov. Vypadá to jako sběratelský ráj. To vypadá skvěle. Já bych dal 1300. 1400. Tak teda asi jo. Američtí sběratelé, premiéra. Dnes ve 21.40 na Nova Action.